Takže zdravíčko, Inazuma se blíží opravdu mílovými kroky a proto bych chtěl shrnout, na co se vlastně můžeme těšit. Máme tu spousty věcí od postav, nový zbraně, nepřátelé, eventy a vlastně kompletně celou novou oblast, že jo, na prozkoumávání. Samozřejmě tady tu prezentaci, co tu vidíte, tak můžete najít buď na stránkách Genshin Impactu nebo Hoyolabu, a nebo pak se na něj můžete podívat ve hře a když ji sdílíte tady vpravo nahoře, tak pak dostanete 20 000 mory, mám takový pocit. My teda začneme. Půjdeme vlastně postupně tady s tou prezentací, nicméně jak tomu řeknu nějaký další věci, nějaký svoje věci, které vím mimo tady tu prezentaci, takže snad vám to něco přinese. Samozřejmě prvním tahákem jsou nové postavy, máme tady ukázané 3 nové postavy, nicméně těch postav je o něco víc, viděli jsme je i v traileru a tak dále. První postavu, co tady vidíme, je Kamisato Ayaka samozřejmě, což je členka Yashiro Commission, kterou vlastně čekáme od vydání hry, bych řekl. Sám jedno z mých prvních videí bylo právě že na Ayaku, a takže ji čekáme už opravdu dlouho. Ayaka se zaměřuje na boj na krátkou vzdálenost se dodorčím mečem a používá cryo element. Jedná se o 5-hvězdičkovou postavu, která má naprosto úžasný design, podle mě jedna asi z nejlíp vypadajících postav doteďka. Nicméně po herní stránce to není úplně jasný, jestli se bude stavět spíš na cryo nebo spíš na fyzické poškození, jako to je například sketching. Možná bude taková verzatelní nebo hybridní a uvidíme jaká bude. Nedávný herní změny mě celkem zklamaly, takže doufám, že bude zábava, nicméně asi pro ně rolat nebudu. Druhou postavou je výrobce Rachate Lee a zároveň vlastník nejznámějšího obchodu a výrobny právě že Rachate Lee, které je také známý jako královna letního festivalu, Yoimiya. Yoimiya excele v boji na dlouhou vzdálenost a s jejím lukem a taky využívá pyro element. Bohužel k jejímu gameplay nic moc neznáme, v tom traileru nebylo ukázaných moc věcí, ale víme, že například její Ečko je vlastně infuzné její look pyro elementem a bude dávat nějaký další věci, takže můžeme to přebrat k Hu Tao, že ta zmačne Ečko nebo použije svůj elemental skill a poškození se jí změní na pyro a má k tomu nějaký další věci. Další postavou je Sayu. Sayu je 4-hvězdičková postava, což je fajn, oproti těm ostatním bude lehčí ji získat. Je to 4-hvězdičkový ninja, který používá obouruční meč a anemo element, což můžeme vidět. Je to spíše support, protože jednu schopností dokáže léčit, ale výše léčení se mění podle toho, kolik má útoku, takže to bude celkem dost dobrý hybrid, možná i sekundární DPS by se dal postavit. A její ultimátní schopnost je vlastně to, že se začne točit jako Ramus, pokud jste hráli LoLko nebo takhle. A vypadá zajímavě, zároveň její pasivkou je to, že zvířátka kolem vás nebudou utíkat, takže pokud hrajete na mobilu nebo máte prostě problém chytit nějaký zvířata nebo třeba Crystal Flies nebo Crystal Cory, tak to je rozhodně postava pro vás. Zároveň na tady ty postavy máme o něco víc informací na mém Discordu, já nechci zmínit úplně tady. A pak další postavy, které byly ukázané v traileru, ale nějak se nedostali sem do tady té prezentaci, je Tohama, což by měl být pyro element, Kokomi, což je členka odboje s vodním elementem, předpokládáme, že se bude jednat o katalyst uživatele. Pak je tady Gorou, geo element, který používá luk a zároveň je taky součástí odboje. A pak je tady Sara, Yaemiko a Bál, což jsou 3 postavy, které všechny používají elektrický element. Samozřejmě Bál je archonem Inazumi, což dává smysl. Sara je takovým jim poskokem, řekl bych něco podobného jako Ganyu nebo takhle. A pak je tady Yaemiko, což je úplně stejný. Sara nejspíš používá luk a někde jsme i četli nebo jsme zaslechli, že by teoreticky mohla používat i meč, že by mohla měnit mezi dvěma zbraněma stejně, jako to dělá Childe. A pak Yaemiko je teoreticky catalyst user, ale tím si vůbec nejsme jistý. Další součástí Inazumi jsou pak nové zbraně, máme tady 2 nové 5-hvězdičkový, které se budou nacházet ve Weapon Benderu, takže pro ně budete muset trollovat. Což asi není až tak velký problém s novou vlastně mechanikou rolování, pokud nevíte jak funguje, tak vy si ve Weapon Benderu budete moct vybrat 5-hvězdičkovou zbraň, kterou chcete, a když ji 2x za sebou nedostanete, tak na váš 3. pokus ji máte garantovanou. Což zní sice fajn, ale zároveň když si vezmete, je to nějakých 240 rolů, abyste měli garantovanou zbraň. Což víceméně nemožný pro, nebo nechci říct nemožný, ale nepravděpodobný pro free-to-play hráče například. Takže tak. Nicméně, vrhneme se na zbraně.
První zbraní je Thunder Impulse, což je vlastně luk, jak můžete vidět, kde jeho sekundárním statem je crit damage. Luk by měl zvyšovat váš útočný stat a zároveň by měl zvyšovat i sílu normálních útoků podle toho, kolik staků máte, jestli máte 1, 2 nebo 3. A ty staky byste měli získat buď útočením, používáním, schopností postavy a tak dále. Druhou zbraní je pak Miss Splitter Reforged, což je jednoruční meč, který má taky crit damage jako sekundární stat. Jeho schopností je zvýšení elementálního poškození a pak další navýšení elementálního poškození dle počtu steků, který zase získáváte útočením, používáním schopností a tak dále. Nicméně obě dvě tyto zbraně mají takovou speciální věc, která nevím, jestli se dostane do finální verze hry, nebo jestli to je třeba chyba překladu nebo takhle. Ale ty staky by měly zmizet, jakmile dosáhnete maximální energie, neboli jakmile se vám našla vaše ultimátka. Což nevím, proč by to třeba dělali, protože ten Miss Splitter je podle mě úplně ideální na elementální postavě, že když se jim nabije ultimátka, tak protože budete mít tady ty staky, které vám zvýší, nevím, třeba 50% elementální poškození, něco takového. Nevím ty čísla, jen jsem to plácnul, ale že by vám to zvýšilo právě, že poškození je vaší ultimátky, co se týče elementu. Nicméně pokud opravdu budou mizet, tak se asi budou hodit k jednomu artefaktu, ke kterému se dostaneme za chvilku, uvidíme, jak se s nima bude hrát. Navíc by měly přibýt tyto 4 hvězdičkové zbraně, které by měly jít volně kraftit, něco jako v Dragonspineu, že najdete blueprint a pak si to můžete vykraftit pomocí různých materiálů, tak takhle by to mělo fungovat i tady. Ten luk Hamayumi, tak můžeme vidět i v traileru, používá ho tam jak Yoimiya, tak Sara. A jednoruční meč mám pocit, že používá Ayaka v traileru. Tyhle ty zbraně mají trošku jiný statistiky, všechny nemají stejný sekundární stat, ale předpokládám, že budou mít stejnou pasivku. Jednoruční meč a luk mají navýšení procentuálního útoku jako sekundární statistiku. Katalyst a oboruční meč pak mají energy recharge v procentech samozřejmě. A kopí potom má Elemental Mastery. Takže tak. Mimo zbraní tady máme i dva nové artefaktové sety. Ten první se jmenuje Emblem of Severed Fate, a který vlastně říká, že pokud máte dvě jeho části, tak vám zvýší energy recharge o 20%, což se naprosto nehodí k těm 5 zbraním, co jsme viděli. A když máte 4 části, tak vlastně zvýší poškození vaší ultimátní schopnosti o 25% z vašeho energy recharge do maximálně 75%, což je fajn. Předpokládám, že to bude nějakou postavu, která bude chtít točit ultimátky, kde fakt budete ji třeba budete swapovat jenom kvůli ultimátkám a právě že pak budete moct dávat velký brsty právě kvůli tomu, že se vám bude zvyšovat poškození ultimátky podle toho, kolik máte energy recharge. Druhým setem je Shimawa's Reminiscence, což je ten set, o kterém jsem mluvil, jeho dvou piece, nebo když máte dvě části, zvyšuje útok o 18%, což není nic zázračného, ale je to fajn. Je to taková náhrada gladiátora, když takhle řeknu. Její čtyřkový set ale říká, že pokud použijete elementální skill neboli vaše Ečko a máte 15 nebo více energie, tak právě že ztratíte 15 energie a zvýší se vám tím poškození normálních útoků, chargevacích útoků a plunging útoků neboli ty, kdy skáčete a pak padáte dolů o 50% na 10 vteřin, takže mě zajímá, co lidi vymyslejí třeba na žáji, jestli to bude lepší nebo ne, jestli to bude nějaký nový set, nebo jestli například nějaká nová postava si Inazumi se bude zaměřovat tady na plunging útoky nebo nějak tak podobně. Další části jsou tady noví bosové, momentálně jsou tady ukázaný dva, jedná se o pyrokostku, nic o ní absolutně nevíme, nic krom toho, že to je pyrokostka. Předpokládal bych, že se změnami kostek, nebo nechci říct změnami kostek, ale třeba krajokostka má opravdu jiný mechaniky než ty ostatní kostky, tak si myslím, že budou následovat tady ty kroky a tady ta pyrokostka bude zajímavější než třeba geokostka nebo elektro. Druhým bossem je pak vlastně tohleto, což se jmenuje Perpetual Machine Array, je to Ruin Machine, je to Ruin kostka, je bossem v eventu, takže nepředpokládám, že by ve hře zůstávala nějak potom třeba jako World Boss nebo něco podobného, ale je to naprosto možný. O té kostce samozřejmě taky jinak nic nevíme, stejně jako úplně do kostky, takže máme smolíka. Zároveň se do hry bude vracet Magukenki, který by se měl nacházet potom v Inazumě, protože archipelago samozřejmě končí, nebo zmizí s koncem tady toho peče. A pak jsou další dva noví nepřátelé, jednoho z nich jsme viděli v traileru. Tyhle nepřátelé se jmenují Kairagi a buď je to Dancing Thunder nebo Fiery Might, tak bude používat Pyro Element a naopak Dancing Thunder bude používat samozřejmě elektrický element. Samozřejmě v neposlední řadě tady máme eventy,
Těch eventů je myslím, že 5 nebo 6 ukázaných, tady jsou 4, nicméně máme další, který jsme se našli v traileru na Inazuma, jak byl. Na eventy se hlavně zaměříme, jakmile budou vycházet klasický moje videa, co dělat v eventech a podobně. Tady nebudeme nějak rozbírat, zároveň protože moc nevíme, o co se tam bude jednat, ale z traileru a tady to jsem možná něco pochytil. Prvním eventem je Thunder Sojourn a vlastně vidíme, že tady v té první části se budeme nějak přenašet z místa na místo. Nevím, jestli to bude celá první část, ale v traileru, když se podíváme, tak ten event má 4 části a v každý máme trochu něco jiného. Takže tohleto by se mělo jednat o první část, kde budeme používat tady tu novou mechaniku Inazumi. Druhý a třetí části budeme poražet nepřátelé, jak můžeme vidět tady, nabitý nějakým elektrokamenem nebo něco takového. A v poslední části právě, že by pak měl být boss fight s tou Ruin kostkou nebo Ruin Machine kostkou. Dalším eventem je pak Phantom Flow, kde budeme poražet nejrůznější nepřátelé a samozřejmě tam bude na výběr z několika různých obtížností, myslím, že tam bude zase Easy, Medium, Hard a Expert. A každá stage, nebo každá tady ta část eventu, kterou si vyberete, kde budete bojovat, by měla mít trošku jiný mechaniky, co se týče tady té části. Třeba tam bude zase plunging útok, postav se zvýší o tolik, nebo tady ty bossy budou lepší, nebo něco v tom smyslu. Zároveň tady v tom můžeme vidět, že naše hlavní postava má elektroelement, což samozřejmě každý čeká, protože vyjde i na Zuma, ale tady to můžeme vidět přímo v gameplay. Třetím eventem je vracející se Theater Mechanicus, který byl celkem populární event podle mě, když poprvé vyšel vlastně v době Liu oslav, když vycházel Zhao. Jedná se o Tower Defense mod, kde stavíte různý elementální věže a fyzické věže a tak dále a snažíte se zabránit nepřátelům proniknout vlastně portálem, který vy bráníte. Z traileru zároveň můžeme vidět, že tam jsou nějaký nový mechaniky, co se týče výběru kartiček. Zároveň mě zajímá, jestli třeba změnili něco jiného, nebo jestli se bude jednat jenom o starý stage a tak dále. Samozřejmě mod budete moc hrát jak v koupu, tak solo. Dalším eventem, který se vrací, je Lost Riches event, kde budeme hledat poklady za pomocí té bludičky a za nazbírané penízky si potom budeme moct koupit určitý odměny. V předešlém eventu jste si mohli koupit tady tu bludičku, takže mě zajímá, jestli přidají třeba další nějaký nový bludičky, který si budete moct koupit, nějaký nový barvy. Nebo jestli se budete moct dokoupit i starý, zároveň pro hráče, který v trubu nehráli nic, tak můžou dostat svého teoreticky druhého kompaniona, pokud dělali Hydro Boss event, tak budete moct získat vlastně tady tu bludičku, buď modrou, zlatou nebo růžovou byly původně na výběr, třeba přijeli nějaký další, to bohužel nevíme. Posledním eventem, který tady není ukázaný, je Leyline Overflow, což je klasický, že uděláte Leyline a dostanete dvojnásobek odměn, takže místo nějakých 60 tisíc, na větším world levelu dostanete 120 tisíc, místo nějakých 6, myslím, že to je, 6 hýrovi tu dostanete 12 a tak podobně, takový ty klasický leyliny, který už jsme tady jednou měli. Myslím si, že toto je všechno, co se týče shrnutí, samozřejmě Inazuma přinese spoustu nových nezmíněných mechanik a různých nepřátel a podobně, v traileru jsme třeba viděli i elektrohilly čurly, takový ty velký, a nějaký nový ruingardy. Navíc na stránkách miHoYo, respektive HoYoLabu, jsou ukázány nějaké nové věci, jako jsou třeba elektrické bariéry a nový Sakura Tree, který vlastně budeme vylepšovat pomocí Electro Sigils a z něj pak budeme dostávat určitý odměny. Vím, že nějakou dobu naspátek byl ukázaný a těch odměn tam bylo opravdu hodně, jakože ne 10 reputace v Inazumě, nebo takhle, bylo jich tam fakt dost a přirovnal bych to hodně k tomu stromu, který vylepšujeme v Dragonspineu. Nicméně tohle se necháme na jindy, nebo třeba na vůbec nikdy, protože nechci úplně spoilovat mechaniky Genshinu, který budou přicházet. A zároveň já sám si je nechci spoilovat, protože bych rád Inazumu celkem navštívil s tím, že o ní nic moc nevím. Takže tak, každopádně vy mi dejte do komentářů vědět, nebo na Discord, to už je jedno. Pro koho budete relovat, jestli vůbec budete pro někoho relovat a na co se v Inazumě těšíte. Podle mě Inazuma bude a je hodně očekávanou součástí hry, protože na ní čekáme fakt dlouho. Zároveň má to japonský styl, spolu sledíme ráda japonský styl, který tady tu hru hrajou. A bude to konečně něco novýho, vlastně po kolika 6 měsících, co vyšel Dragonspine, 7 měsících, co vyšel Dragonspine, něco takovýho. Každopádně, já se na ní těším, vy se mějte hezky a my se uvidíme, respektive uslyšíme u příštího videa. Čau čau.